Jo, to rozmrdáš ty košti. Davide, děkuju. Já ještě zapnu chat pro všechny a jdem na to. Jo, jak Shopaholic, datel Shopaholic, to má jenom pro odběratele. Jo, ale já to zapínám. Dělej ty košti, dělej. Zapaluju, jo. Ty vole. Už to hoří, jo? Píčo. Já to musím uhasit, počkej. Ty to tady šlo na to, víš. Ty píčo. No, teď už je nechám dohořet. Dělej, dělej. Dělej, dělej, snaž se pořádně. Hoří, vole, ty kriple. Jak to hořet? Teď si přijel o boty, teď ti rozbijem telefon na hadry. Hej, a žádný pět kola, čtyři kola. Zmrdě za strany. Čtyři kola, nebo nic. Chudáčku. Pak ukážeš boty, jo? Naštěstí, že ty boty nebyly moje. A pak spálíš prášky. Mně to nevadí, ty boty nebyly moje. Jo, jasný, jasný. Hlaváčkovo, ne? Ty špíno jedna. Jo, to byly Vojty, no. Jo, to nejsou tvoje boty, hlavně, že je máš doma, ty zmrdě. On si je tady nechal Vojta, víš, to nebyly moje boty. Jasný, jas, to mě nezajímá, ty zmrde, vole. No fakt, byly Vojty, to byly Vojty boty. Ty jsi bursta. To byly Vojty, to byly kámo Vojtovy boty, to nebyly ani moje. A šel by si na tři kola aspoň o ten telefon, tři kola? O to, že kdo prohraje, tak rozmrdá kladivé mobil, na který streamuje. No ale tři kola. Nejdu na tři kola, nejdu. Pět je hodně. Lidi mi říkají, ať nejdu, ne, seru na to, nejdu o mobil, to je sračka. A to jsi posranej? Na srsti, kripa. Jseš posranej, že jsi to chtěl, ne? Ty buzerante, chtěl jsi to, ne? A ty boty tady máš svou dobu hořej, podívej, já jsem u nich, ale furt jsou takový jako... No už začíná být to hořelý, ale hořej pomalu. Škoda, že vám to nemůžu aspoň ukázat, vypadá to hustě. Hele, tisíc lidí napsalo mobil, ne, takže se nasar. Jste posraný, viď? Zmrde. Ne, já to nechám na lidech, tak já vím, že bez mý komunity to nevyhraju, a když oni říkají, že ne, tak na to seru. Ty čuráku jeden, posranej. Moje lidi taky píšou, že prohraješ, že tě zabiju venku, že tě zmlátím jak psa, mají pravdu. To bys tomu nejdřív musel věřit, aspoň ty sám. Hele, slyšíte, počkej, poslouchejte, jak ty boty hoře, jak to praská. Je to slyšet? Jseš koště, ty vole. Je to slyšet, jak to hoří? Jseš dobrý koště. Ale počkej, tak já tady dám anketu a zeptám se lidí, jo? Hele lidi, jestli chcete, abych šel o mobil. No mě to nezajímá, vole. Drž hubu, zmrde. Nezajímá mě to, zmrde. Koště skurvený. On je důležitý, jo lidi? On chce strašně být důležitý. A jenom se chce ptát lidí, kdo co jakkoliv, nebo může do toho jít, nemůže. Hej, ptám se tady někoho lidi, neptáme se nikdy a jdu na duel. Tady ten zmrt je vychcanej zmrt, nic jinýho. Počkej, já dám, už to hořelo, tak já to nechám trochu toho. Dělej, ukaž ty boty a táhni nahoru, ty kriple. Počkej. Táhni. No já ti je ukážu, boty, můžu. Na světle, ale na světle. Na světle, ty kurvo jedna. Ukaž to. No, tak asi v píči. Seš v píči, ty zmrde. Tak, teď můžeš nosit na tréninky. Zmrde, skurvené, tohle si vyžereš, ty kundo. Tady máš, ty koště. Ty zmrde, vole. Tady máš, můžeš nosit ven. Můžu mi nosit ven? Venku nosit, nebo? Nosí venku, nebo ne? Jak nosit? Nosí ven, nebo? Nosí ven, nebo co to je? Ty píčo tady, tak to co, je v píči, co to koupit, nebo? Koupit, nebo co to je, ty ven, koupit, co to je? Ty surák jeden, ty surák. Zmrde zasranej, vole, ty surák, datel, surák. Čuráku, surak, datel, surak. Zmrděl jsem ze strany. Surak. Ty teplý surak. Já to tady ještě poleju, počkej, vole, buzerante. Hej, a proč jsi nespálil všechny ty buzerante? Co všechny, vole, kriple?
Mrde nahoru. Ej, já ho na mé odpojím lidi. Koukejte, kde všechno trvá, buzerantovi. Já jsem žena, jak žena je. Jsi horší jak žena, hej.